Ve smart digitální třídě všechny počítače ožívají. Propojením se smart nástroji a programy komunikuji s celou třídou, zadávám samostatnou a skupinovou práci nebo se individuálně věnuji konkrétnímu žákovi. Vaším úkolem bude, abyste doplnili do textů charakteristik šelem jejich název. Na interaktivní tabuli si zobrazím interaktivní učebnici a pracuji s textem, obrázky a multimédií. Hodinu mi vždy oživí nástroje programu Smart Notebook. Používám připravené mapy, schémata, grafy, flashové objekty nebo rovnou celé lekce, již připravené jinými kantory. Obraz sdílím na monitory všem žákům, nebo výuku individualizuji a každý vidí na svém počítači jinou úlohu. Úkoly pro samostatnou i skupinovou práci zadávám přímo do jejich počítačů a také posílám odkazy na internet s informacemi, které ke zpracování úkolů potřebují. Ze svého počítače mohu sledovat činnosti žáků a případně jim pomoci v řešení úkolu nebo zodpovězením otázky. Digitální příprava, rozdávání a sběr úkolů mi šetří čas. Množství nástrojů a nastavení digitální třídy mi dává volnost. Více se věnuji žákům, kteří to potřebují, přitom ostatní zaměstnám a udržím jejich pozornost po celou dobu výuky.